Tak a je odstartováno. Partutovice, zatím pár pěkných sedmnáctkových časů, ale tady to vypadá, že levý proudař bude muset zabrat. Ale ono s vodou se hodně čeká, takže si myslím, že kluci to budou mít na pohodu. Rozdělovač na svém místě, proudaři taky a opět, pokud se podaří srazit, tak to bude... A ani tak, tak to nebude pěkná 17, protože 19,8 na levo a 18,45 na pravém terči.